A nyní šítá na pódiu opět Jiřího Jiskru, který vám přečte poselství od italského učitele hudby o současné situaci v Itálii. Tak ještě jednou dobrý den. Tenhle dopis mi poslal člověk žijící v Itálii, rodilý Ital, na můj popud, protože sleduje celou Evropu, co se děje, a s velkým zájmem sleduje, co se děje u nás a jak se k tomu stavíme. Proto mě kontaktoval a požádal mě o schůzku a já neměl žádné námitky, takže jsem se s ním sešel zhruba před měsícem osobně tady v Praze. A podle toho, co mi vyprávěl, tak jsem se ho pokusil požádat, jestli by nemohl vystoupit tady. Bohužel říkal, že už bude tou dobou v Itálii, ale že jestli chci, tak napíše nějaké vyjádření o situaci u nich písemně. Svůj slib dodržel, poslal, já nechal přeložit a teď vám to tady slovo od slova přečtu. Itálie a islámská invaze. Používám slovo invaze namísto imigrace, jak nás to učila Oriana Fallaci ve své prorocké knize Vztek a hrdost. Skuteční imigranti překračují hranice obvyklým způsobem a prokazují se cestovním pasem. Avšak ti, kteří po tisících přistávají u našich břehů, žádající o přijetí, aniž by se mohli prokázat jakýmikoliv dokumenty, to nejsou imigranti, to jsou vetřelci. Nicméně italská média je nadále pokrytecky nazývají imigranty k úcti a v souladu s převládající politickou korektností. Já je však nadále budu nazývat vetřelci. Poslední dvě italské levicové vlády, politici Letta a Renzi, které ani nebyly zvoleny lidem, dramaticky zhoršily situaci s vyloďováním vetřelců poté, co se některé lodě potopily a mnoho vetřelců se utopilo. Vláda se je rozhodla zachraňovat v oblastech ještě blíže libyjskému pobřeží. Tyto záchranné operace, dříve kuriozně nazývané Naše moře a poté Triton, organizuje italské námořnictvo. Poté, co je zachrání před utopením, namísto, aby je odevzdali zpět do Afriky, námořnictvo je vozí do našich přístavů. A v důsledku toho všeho více lidí opouští Afriku, protože vědí, že je budeme vítat. A mrtví v moři, namísto, aby jich ubývalo, přibývají a jsou jich již tisíce. Ale je to logické. Čím více starých a přetížených lodí vyplouvá, tím více roste pravděpodobnost jejich potopení s tragickými následky. A co hůř, lodě zemí Evropské unie nakládají vetřelce na moři a zbavují se jich v italských přístavech. Tímto ovšem porušují Dublinskou dohodu, která ukládá zemi, do které uprchlíci vstoupí jako první, aby je přijala a postarala se o ně. Totiž, když uprchlík nastoupí například na anglickou loď, měla by to být Anglie, která je přijme a postará se o ně, protože podle mezinárodního práva je britská loď britským územím. Jakmile se dostanou do Itálie, většina vetřelců se snaží dostat do Francie a severní Evropy, především do Anglie a Německa, a brzy to samozřejmě bude i Česká republika. Očekává se, že jen v tomto roce Německo přijme 800 tisíc lidí a k tomu připočtěme více než 200 tisíc přijatých v roce 2014. Jak jsou vetřelci přijímáni v Itálii? Někteří jsou naštosováni v přeplněných útulcích, v nevyhovujících hygienických podmínkách. Další jsou rozptýleni, kde se dá, a čekají ve frontách na nádražích v naději, že se dostanou do severnějších částí Evropy. Další, ti šťastnější, jsou ubytováni v 5-hvězdičkových hotelích a soukromých domech. Italský stát dává na každého vetřelce 35 euro denně a tyto peníze dostanou hotely a lidé, kteří africké hochy ubytují. Samozřejmě, že tyto peníze pochází z peněženek italských občanů, kteří jsou stále více a více drceni daněmi. V mnoha případech se tyto peníze ani k vetřelcům nedostanou, nýbrž končí v kapsách nadací a společností, založených za jediným účelem postarat se o vetřelce. Ve skutečnosti však jde o nastrčené organizace, které vydělávají obrovské částky, přiživující se na tomto politickém toku peněz.
Toto se stalo například v Římě, kde soudci odhalili velkou zločineckou organizaci, která vydělávala na uprchlících. Případ je znám pod názvem Mafie hlavního města. Suma sumárum, namísto toho, aby těch 35 euro denně bylo darováno důchodci, který po celoživotní dřině žije z bídného důchodu, končí tyto peníze v kapsách Afričanů, kteří celý den nic nedělají, nebo v kapsách mafie a spekulantů. Kdo jsou a jak se k nám chovají vetřelci v Itálii? Většina z nich jsou mladí muži v produktivním věku a nejsou vůbec válečnými úprchlíky, nýbrž ekonomickými migranty, kteří hledají práci. Neskuli jsou tak mladí, že by mohli být zneužiti co by džihadisti v Evropě. Jsou mezi nimi i rodiny s dětmi, jsou ale v menšině a také hodně těhotných žen, potvrzujících teorii Oriany Fallaci, která kdysi pravila: opravdové nebezpečí pro Evropu nejsou teroristi a jejich bomby, nýbrž demografická bomba neboli politika těhotného bříška. Muslimští imigranti nejenže přijíždějí ve velkém počtu. Oni se množí mnohem rychleji než my. Brzo budou schopni skrze své svobodné volby převzít vládu nad námi. Toto je mimochodem předmětem a obsahem poslední knihy Michala Halbeka Pro Boha, která pojednává o strategii islámských klepet. Zatímco se moříme, abychom se uchránili od ďábla, to je od teroristů, ti hodní, o kterých si myslíme, že jsou umírnění, v závorce chyba, přijíždějí ve velikých počtech připraveni převzít moc mírovou cestou. Jakmile ji převezmou, zruší naši demokracii, tak jak to udělal Hitler v Německu po svém zvolení německým lidem. Mnozí vetřelci způsobují problémy, některé jsou směšné, některé vážné a některé fatální. Za prvé, směšné problémy. Šťastlivci, kteří jsou ubytováni v hotelích, si často stěžují na nedostupnost internetového připojení Wi-Fi nebo na kvalitu jídla. Jiní si stěžovali a uspěli, když jejich hotel nebyl dostatečně blízko u moře nebo v centru města, nebo také proto, že hotel ubytovával ženy, což je v rozporu s jejich náboženstvím. Za druhé, vážné problémy. Degradace mnohých lokalit, které přijali vetřelce, způsobená pocitem nebezpečí, obchodem s drogami a krádežemi. Invaze také drasticky snižuje cenu nemovitostí, z čehož mají radosti, kteří ty nemovitosti obětavě skupují. Za třetí, tragické problémy. Mnozí vetřelci páchají trestné činy, většinou krádeže a znásilnění. Stalo se nedávno v Pise, v Rimini a v Rio Emilia, že byly znásilněny ženy a okradeni turisté i místní obyvatelé. Za čtvrté, v několika případech vetřelci přepadali mírné italské občany jen pro svou etnickou nenávist, kterou chovají vůči bílým lidem. Stalo se například v Miláně roku 2014, kdy africký uprchlík jménem Kobobo v záchvatu šílenství a vzteku zabil krumpáčem tři starší italské občany, kteří měli tu smůlu, že ho potkali, aniž by si toho všímali. Dnes je o pana Kobobo postaráno a pečováno v psychiatrické léčebně za peníze italského lidu. Další příklad. Jen před několika dny 18-letý Afričan jménem Mamadou zabil doma dva staré lidi u nich doma, když tam kradl. Stará paní byla před smrtí ještě znásilněna. Mamadou byl obyvatelem uprchlického centra Mineo na Sicílii. Návrh řešení problému s vetřelci. Samozřejmě by vetřelci měli být zachráněni, když se ocitnou na moři v nebezpečí. Měli by být ovšem i hned vráceni zpět do Afriky. Itálie ani Řecko si déle nemohou dovolit ubytovávat obyvatele celé Afriky na úkor vlastního obyvatelstva. Tím by zajisté byl ukončen příliv vetřelců k našim břehům. Nikdo by už neopouštěl Afriku svědomím, že bude i hned vrácen zpět do Afriky. To by také ukončilo tragédie na moři. Ti, kteří zůstanou na pevnině, mohou zemřít si tisíci různými způsoby, ale určitě nezemřou utopením. Abychom nebyli obviněni z nelidskosti,
evropské národy by měly požádat severoafrické státy, které tak jako tak potřebují peníze, o pronájem rozsáhlých pásů země pro stavbu masivních uprchlických táborů. Nájemné, výstavbu a údržbu táborů, včetně zásobování jídlem a medikamenty, by hradila Evropa. Z toho by plynuly hned dvě významné výhody. První výhoda je ekonomická. Starat se o uprchlíky v Africe je mnohem levnější, než se starat v Evropě. Druhá výhoda politická. Zastaví se tak invaze Afriky do Evropy. Itálie v tomto smyslu už o jednu příležitost přišla. Minulé jaro po teroristickém útoku v muzeu Bardo v Tunisu italská vláda odepsala tuniský dluh ve výši 25 milionů euro výměnou za neurčitý příslib tuniské vlády boje s terorismem a islámským státem. A výsledek? Útok na turisty na tuniské pláži pár měsíců na to, při kterém zemřelo několik evropských občanů. Dle mého názoru výměnou za odepsaný dluh by Tunisko bylo bývalo ochotno pronajmout rozsáhlé části svého území za účelem výstavby uprchlických táborů. Dnes Itálii, jedné z nejkrásnějších zemí na světě, vládnou politici, kteří nechápou nebo předstírají, že nechápou, že největším problémem dnešní Evropy je islámská invaze. Oriana Fallaci, znamenitá novinářka z Florencie, která po osudném 11. září jako první varovala svět před tímto nebezpečím, nikdy nebyla oceněna svým městem, její jméno nenese žádná škola, ani ulice, ani náměstí, ani park. A to přesto, že Oriana Fallaci byla nositelkou zlaté medaile za odboj, kdy teprve jako 14-letá riskovala svůj život, když americké osvobozenecké armádě a partizánům pomáhala v boji proti německé fašistické armádě. V této ostudné situaci, ve které se nachází vedení města Florencie i 9 let po smrti Oriany Fallaci, muselo dojít proto, aby byla zachována politická správnost a také ze strachu z narušení soužití s velkou islámskou komunitou v Toskánsku. Naproti tomu muslimové samozřejmě požadují ještě více mešit, nemluvě o tom, že italské věznice jsou plné zahraničních vězňů, převážně muslimů. Italové jsou už z toho unavení a začínají reptat, zatím pokojně. V posledních komunálních volbách v Toskánsku, tradičním regionu levicových stran, získala nejznámější protiimigrační strana Liga Severu 20%. Pozoruhodný výsledek a my všichni doufáme, že tento trend bude pokračovat. Děkuji za pozornost, to je vše od italského přítele.